Griffin. Piece of wedding advice, kid. Stay single as long as you can. Amanda Seyfried, Catherine Heigl, Robert De Niro, Robin Williams, Susan Sarandon a Diane Keaton. To není seznam hostů na hollywoodském večírku, ale hvězdné herecké obsazení komedie Velká svatba. Její nás pak zavede na jeden velice zapeklitý svatební víkend. The big wedding. Animáku neuvěřitelná dobrodružství, teda Stonce, se vydáme zachránit bájné ztracené město Inků. Průvodce na této bláznivé cestě nám budou dělat snílek Ted a jeho věrný pes. Tento španělský animovaný film vznikl na základě stejnojmenného komiksu. You're fired! Oh no! 911, where's your emergency? Ostřílený seriálový režisér Brett Anderson nám do kin přináší thriller Tísňová linka, hlavní roli s Halle Berry. Film je o statečné operátorce linky 911, která se na vlastní pěst pokusí pomoci unesené dívce. Halle Berry před natáčením navštívila centrálu čísla 911 a tam si vyslechla své vlastní volání po loupeži v jejím domě. Isabel je český snímek s celovečerními ambicemi a však s nulovým rozpočtem, který vypráví příběh mladé ostravské novinářky. Isabel, kterou se zahrála Petra Lorencová, je novinářka, kterou její ambice a boj o senzační článek zavedou do míst, kde bude v první řadě bojovat o svůj vlastní život.